Dobré odpoledne. Mám takové nezvyklé přání. Prosila bych o minutu ticha, protože opravdu jenom minutu trvá tato básnička, básnička okamžiku, která je věnovaná jak komu jinému než Jurovi. A já myslím, že Jura si to určitě zaslouží. Takže nebe je s námi. Minutka pro Juru. A stačí jen tak lehnout si do trávy a poslouchat tvůj šuchot s horami. A nebe je rázem čisté, jak duše Moravanů, kteří odevzdávají své hříchy v nedělních pobožnostech. A i když cítíš ve všech kostech svá léta, a i kdybys byl třeba na konci světa, víš, že patříš jenom sem, se svou muzikou a cymbálem a písničkami, které sbíráš po dědinách. Už nemám o ně strach, vím, že se nestratí, čas je pozlatí, až vložíš do nich šem, abys je oživil a daroval je lidem všem. Představ nám, kdo nám teďka recitovala. Jarka Jenčíková, kyjovská rodačka, která už dlouhou dobu žije v Mladé Boleslavi, nebo poblíž Mladé Boleslavi, a ona tam působila jako vychovatelka na domě mládeže. A ona nás tam, Jarka, často zvala, aby jsme dělali večery. A byly to krásné večery, protože ona ještě se svýma dívkama, které dělali divadlo poezie, a my jsme jim do toho hráli, takže vždycky jsme se na to těšili, strašně. Juro, ale ty jsi říkal, hlavně nechválit. To hlavně nechválit, ano. Hlavně nechválit. Takže kritizovat. Teď chválit nebudu. Nebude to ani o muzice, ani o poezii. Tak ty jsi všechno řekl, ano. Já jsem chtěla ukázat těm Čecháčkům, co je to opravdová cymbálová muzika, a byly to přenádherné večery, protože tady je to pro vás všední, ale tam to bylo zjevení, když přijeli poprvé. A já jsem se vždycky snažila, aby chlapcům nic nechybělo, že jo. Tak jsou to takový štatní jonáci, tak jsem napekla, navařila, nasmažila. A teď si představte, dva ženské, takže nasmažím takový kastrol řízků, strčím je do lednice, a na druhý den otevřu lednici, stanu jak Lotova žena, protože ten kastrol těch řízků byl zbaven trojobalu, ty řízky trčely z toho hrnce jak pařáky z pařené drůbeže. Já jsem nedělal mocná slova a Jura šel náhodou kolem a říkám, Juro, kdo to udělal, pro Boha, kdo to udělal? A víš, co jsi tenkrát řekl? Ne. Jari, udělal jsem to já a bylo to z mladické nerozvážné. A já vím, že máme dárky zakázané, že nesmíme ti ani blahopřát, ani se tě dotýkat, vůbec nic. Tak ale prosím vás, já jsem přesto se odvážila to porušit. Já mám pro tebe dárek, ale rozbalit si ho budeš muset sám. Jasně. Moje herečko. Sadle, jo, nevidíte, to je strouhánka, jo? Ano. To je ta strouhánka, kterou máš tak rád. Haníčko, Petr, jestli nás vidíš, se na nás díváš, slyšíš? Myslím, že stačí to jenom plácnout do vajíčka a trochu mouky osmažit a Jura bude šťastný. Maso nepotřebuje. Děkujem. To byla Jarka Jenčíková, kamarádka. Děkujem moc. Papi, ale já jsem teďka chtěl říct, že jak jsem mluvil, jsem se sám úplně ztratil tady pod tou strouhankou, jo? A jak Jura mluvil o tom, že vedl ždánice a pak za ním jezdili kyjovjáci a tlačili ho do toho, aby vedl kyjovský sbor. Juro,
Od kterého roku Kyjovský sbor? 84 nebo 85, co si říkali? Návštěv umřel 84, ne, prosinci, 6. prosince, a od 85. roku. Takže 85, no. 95, 2005, 2015, 2025, 40, bez dvou, protože je 2023, 38 let. Jura vede tuto kasu často nezodpovědných, ale vlastně skvělých parťáků. A my, když jsme s Jurou řešili, jakou sadu vybrat pro tento pořad, tak já jsem mu nabídl dvě. A on jednoznačně sáhl, a vy potom hned v zápětí se dovíte, proč sáhl tady po této. Thank you.
nazývaní Alexandrovci. Já bych chtěl teď pustit jeden záznam, abyste pochopili, proč tady ta fasada, protože to byly písničky od Antoše Fronky. Vítaj, doktore. No, tak já bych řekl v prvé radě, že se spíše považuji za lidového vůdce, od kterých jsem bral také svoje vzory už od mládí, že, jak už to byli Sámko Dudík, Jožka Kubík, a snad bych se přiznal k tomu, že největší vliv na moje pojetí písně a vůbec celkově měl doktor Anders Frolta. A samozřejmě dneska už předávám své zkušenosti taky mladší generaci, jak jsou tady, jak je vidíte u cymbálu, no. To já už dneska už, kdyby to bylo před 20, ale před 5 lety, tak to ještě bych bral, ale dneska já už jdem spíš na poušť někam. Baba má všemíka, všechny tak hodně bulí. To krásně zpívá. Ale prosím tě, a on to taky hraje krásně. Ne, hraje to krásně, ale má to, má tam všelijaký akordy, že jo, a trefí po obu třetí, nebo kdy to už je, skvěle, neboj, to to dělá. Na tohle ti kdo nepoznali z těch, to si asi zaslouží možná potles, děkujem. Ti, kdo jsou zdaleka nebo nepoznali, tak to první nejzastřenější, protože to bylo z Velázky, to byl doktor Bimka. To druhé byl Jura Petru starší a to třetí slovo byl pan Nečas. A to jsou všechno lidé, kteří samozřejmě ovlivňovali Jurovu tvorbu a to je možná i ten důvod, proč zvítězila nad všemi sadami pro mužský sbor, které aranžoval Jura, zvítězila sada písní od Antoše Fronky. A já v této chvíli pozvu na pódiu dva Jurovi velmi dobré kamarády. Já k tomu řeknu jenom jednu věc, která mě napadla před chviličkou. Když Jura Petrů byl předsedou programové rady v roce 2015, on si to možná tuto věc ani nepamatuje, tak on mi nabídl, abych dělal hlavní sobotní program, ale mezi tím se objevil Joška Holcman a Břeťa Rychlík a už měli koncepci a já jsem koncepci neměl a tak ten hlavní program dal jim a já jsem ostrouhal. A já jim to teďka vracím, protože já si myslím, že oni mě hrozně závidí teďka, že já můžu dělat tady ten Juru v medailu, že chlapi. Buďte tady, anebo tady máte ještě hemtky klidně, jo, chlapi. Ale já ještě ne z vás nechám mluvit. Já bych poprosil, je tady někdo, nějaké dítě nebo někdo, kdo by třeba mohl roznést mezi lidi tady tyhle letáčky? Nebojte se, není to nic politického. Já bych to potřeboval, to je tajný. Já bych to potřeboval jenom jako rozdistribuovat mezi vás. Kdyby třeba kluci Langáškovi tady, že si Langášek? To se pozná podle očí, pojď sem. Já ti to dám a ty to rozdáš do první řady a oni si to posunou, každý si nechá jeden a nechte si to nakonec, jo? Tak. A teď už nechám prostor Joškovi Holcmanovi a Břeťovi Rychlíkovi, co jsou Jurovi velmi dobří kamarádi a nesměli tady chybět. Papi, akorát nesmíte být moc lůzí. Břeťa Rychlík. Můj režisér. Nezdržuj, ať ty, on to má dlouhé. Hilom hálom. Vůbec to nemám dlouhý. V roce 1961 poprvé Jízda králů zastavila u rodiny Petrů. Před tímto domem můj kuň hlavu kývá, protože tu primář muzikantský bývá. V roce 65, spozorněte, jeden synek na cymbál už obstojně drhá, druhý hraje na husle, tenký je jak srnka. Tenký. V roce 71 jmenuje se krátce Petrů, pokřtěný je Jiří, pan král už ho poznal, už jsem za ním míří. Primáše je výdat tenkyovským kroji, on se za něho nestydí, rád se do něho strojí.
Hilo Málom! V roce 83 naposledy u Jurovýho a Petrovýho taty. Všetci hrají na husle, muzika jim svědčí. Esli oba synové svého tatu předčí. V roce 1984 bohužel starý Jura Petru odešel, ale nástupci byli dobří. V roce 91 on má sice povolání tady v oční optice, však hlavně má zálibu v cymbálové muzice. V roce 99 jedeme k vám rozechvělí, přestože poprvé to není. Chlapci Petru hrají srdcem, taky trochu prstama, chtěli jsme jich potkat, oni došli za náma, hilom hálom. V roce 2003 oční optik zmáhá se, už nechce být bokem, stěhuje se k centru města, vzal to jedným skokem. Musím vám to povědět, nejsou žádný duch, táto firma roste pěkně, jak ten Jurůj břuch. To srovnání s tím rokem 65, kdy byl tenký jak trnka. A ještě tři. U tohoto domu stojí pěkný mladý strom a v tém domě chlap fůsatý, hlas má jako zvon. Vždycky chtěl být muzikantem, čili ale předsedů. Tak jsou z něho vyklepaný, žádný verš už nesvedu. Protože je šéfem programové rady. Než by to vzal příště, radši umře hlady. V roce 2011, 55 roků k vám jízda králů jela, kvůli tónům cymbálu, co protkli naše těla. V roce 2019, čili na poslední jízdě králů, starší než stará voda, je dnes žízeň moje. Kvůli tónům cymbálu, starší než stará voda, je dnes žízeň moje, když slyším Petrů tóny, hledám vína zdroje. Za to nevidí, musíš si dojít do toho. Mám to prázdný. Z letošní jízdy králů, na kterou vás všechny zvu a bude zítra dva řádky. Dneska začnu pozdravením, vítaj Juro, taky Hanko. Chvíli jsme tu nebyli, dorovnáme teda manko. Hilo málom! Nepadla tady jedna zásadní věc. Maminka Petru podepsala z jejich tatu, který byl Juraj, že? On byl Juraj Petru, narodil se na Slovensku jako syn železničáře. Podepsala svatební smlouvu, že mu porodí dva syny a první bude primář a druhý cymbalista. Představte si to. Syny. První teda se stal cymbalistů a primář je tam někde, druhý, vítaj, do nich a zuby. To jsou takové pozdravy, signály na lidskou energii a tak. My se s Jurou známe dlouhá léta a když měl 50 let, stala se taková podivná příhoda, kterou tady taky nikdo nevzpomněl. Já jsem tehdy netušil, že mám nějakou už začínající nemoc žaludku a tak dále. Pil jsem nějaké víno, bylo to kyselé a střízlivý jsem říkal, že jdu spát na Kameňáku. A Jura říkal, Breťo, otevři si a já za chvilku dojdu. Je už taky toto. No a nějak se tam rozespíval a já jsem se nemohl do toho baráku dostat, tak jsem vlezl do psí bůdy. Je to pravda? Všech psí bůdů. Všech psí, no ale nohy jsem měl do psí. No ne, nohy jsem měl vevnitř. Takže na teď se propsal. No a nohy jsem měl v té bůdě. A oni se asi ve tři nebo ve čtyři vraceli s majstrem a teď nade mnou zaznělo. Ježišmarja, ten Bret, já jsem na něho zapomněl, on spí v psí bůdě a majstr, aby nás nepokousal. Ale důležité je ještě jedna věc, já jsem s těma jezdil na ty kola, což jsem absolvoval dvakrát z Kyjova do Kyjova, po třetí jsem měl boreliozu, tak jsem odstoupil a od té doby už nejezdím. A Jura byl náš vedoucí a jeho povahový rys je tento, perfektně všechno připraví, ubytování, jídlo, vše, ale pak se třeba hádá o cestu. Takže jednou se, tady jsou tady svědci mezi námi, pohádal a řekl, kam
To není. A jel na opačnou stranu a ztratil se. A zabloudil. A zoufale volal, tak obětavý lékař z Velehradu, doktor Rohel, pro něho jel. A já jsem nějak v hlavě si to tak zesumíroval, protože Josef Holtzla měl strýce řezníka, který říkal, vedoucí je ten, co vede kozu k capovi. Jura byl náš vedoucí. A vznikla píseň, z Kyjova jsme jeli ke Kyjovu, vedoucí je ten, co vede kozu. Vede kozu k capovi, kudy jezdit nepoví. A ještě ukaž kytaru. Ukaž kytaru. On má na kytaře, poslední budeme zpívat. Na kytaře má taháky, protože já jsem ho obsadil do naší společné inscenace v Městském divadle ve Zlíně, osobní poplat, a on hrál s Petrem Mičkou a pletl slova horňácké. Tak to má nalepené na kytaře dosud. Ukaž to, ukaž to. Je to tam. Pane Mičko, tak jim, mohli si vzít tu kytaru, že bychom to zaspívali. Vem si tu kytaru. Jaký kraj? Zeťo, a pak tě zežere Vlastík Ondra, který má po nás program a musíme jako dodržet minuty, víš? Takže Vlastík Ondro, ty si tady někde, Zeťou si to vyřiď potom, jo? Zeťo. Já to vyplním. Na vínečko úrodná je ta kyjovská zem. Veselo tu bývalo, veselo tu chcem. Hýlo málom! Taháky, Lubožolí to měl na rukách, no. Jaký kraj, taký zvyk, jaký kákor, taký krik, jaký krvák, taký šmik, jaké prasa, taký krik. Ha! Zeťa Rychlík, Joška Holcman. Chlapi, klidně si tady popíte víno. Já bych jenom tady chtěl ukázat, jak vypadá moje autorská autorita, když zakážu blahopsát všichni. Blahopřeji, když chci, aby to bylo krátké, bylo to dlouhé, všichni to protahujou. Takže moje autorita je naprosto nulová. Abyste pochopili, že Jura má výborné, ale skutečně výborné přátelé a kamarády ve všech regionech, nebo nejenom na Kyjovsku, tak proto teď tady máte bombónek, který si můžete rozbalit ze všech, prakticky ze všech regionů Slovácka. Thank you.
Na zelené
Pravdu. Tak už dlouho jsem neslyšel tuto písničku, která se mi děkuji. Tak pěkně hraje.